Tak kluci a holky, přátelé i nepřátelé, diváci i nediváci, když jste, ať už jste doma u obrazovek nebo třeba ve sprše, čeká nás duel e-suby proti týmu Gunrunners. Budu mít možná šestku. Řekněte nám, tak, jak to synkovat. My budeme mailovat teď, kamuš, za chvilku. Kde pojďme poš? Kde běžme? Jak si to double kill? Mám Merko. Já Jozef. Já do prvního. Mám všechny slavné sápy, jo. Okej, drž. Tak je parát na autu. Ještě jeden hit. Okej. Tak já? Já jsem prošel. Máme hrozně velkou volu. Okej, já do první. Koukej tady. Asi má typ na bot. Kartu z první. Kaž, to křevík. Dobrý, máte to, tak. Mám učko. Já chci asist. Ne. Ok. Kriso. Sorry, já jsem byl. Sorry, jap. Jump. Ečko, Můžeme jít ještě. Kartus, tam máš. To nemůžu jít. Jo, dobře. Dobré. Možná ještě Ešku. Mám učko pro autila. Dobré, mám. Okej. Mně to vadí, ale já jsem chtěl 4 Oceanů. Čiže to je Ocean Soul jsem chtěl. Pojďme to jednout. Ten nějaký ztratený, ne? What? Oh my god. Ty se to nebude. Počkej, ještě ukajtuje ty kokos. Ale nevím, jestli můžeme jako engageovat, no. Ale tady nemá co dělat. Já to můžu vzít, no. Okej, okay, týpek je dead, nice. Vidíme s Ringerem. No pojďte fajtit. Nemá flash, nemá flash. Okej, okay, já jsem ale dead. Ten volej bíry hodně na jivole. Tak jsem ale strašně dead, ten Kartus. Máme štít, nebo se jiro, neboj se. Tady boj, já ultim, já ultim. Kem, pojďte Azera, ne? No tak ne. Můžem end? Jo, můžem. Azera. Okej. Skáču na Jaxa. What's up? Dobré. Kruj sem. Nemám, až za dva. Okej, okay, jsem ready. Ten dvem ne. Okej, okay, Rengar. Vole, Rengar. Štít. No můžeš ke mně? Ale proč nebasicuješ za toho Rengara? Jako utíkám hlavně. Ček, máš 400, jdi. To je nice. Rengar je minus. A už ten Kartus je strašný smurf, ty kakos, on má 6 kilo už. Ještě 2 kilo, ne? No, ty vole. Já to s tím jebkem umlátím. Tak krása.